Takže vítám vás u představovačky nových drezů DG303 pro sezonu 2014-2015. Jak vidíte, jsou to žlutý drezy, takže DGčko zůstává věrno své nejtradičnější barvě. Jsou to drezy od Adidasu, takže samozřejmě na pravé straně je vyšité logo Adidas, na rukávech jsou pak pruhy, tady máme ještě cedulku, kde jsou velikosti, technologie a tak dále, známe všichni. Tak, ten dres má černý límeček, jsou tam i nějaký další černé prvky, aby to pěkně designově vypadalo. Technologie toho dresu je Climalite, což je technologie, která odvádí pomocí syntetických vláken, které jsou trošku vidět ve struktuře toho dresu, tak odvádí pomocí těchto vláken pot od těla a nechává ho odpařovat na vnější vrstvě toho dresu, čímž by mělo být zaručeno, že v průběhu toho výkonu budete v suchu a budete mít správně regulovanou teplotu. Samozřejmě nechybí ani logo DG303, který tradičně nosíme na prsou, respektive na srdci, takže i pro letošek znak DG303 na našich drezech nechybí. Podíváme se samozřejmě i na zadní stranu toho dresu, co nám nabízí. Krom toho, že tady přechází ty designové prvky černý, tak samozřejmou součástí je číslo, aby jsme se poznali. Tady je místo pro jmenovku, kterou tam každý má. Tohle je zrovna jeden z drezů, který je pro případný posily, takže zatím není personalizovaný. A krom jmenovek, jak už bývá taky naším dobrým zvykem, hnedka za krkem odkaz na naše webové stránky dg303.cz. Takže až budeme soupeřům ukazovat záda, může si přečíst nejenom, kdože mu to pláchnul, ale může se i podívat, kde si o tom pak může přečíst krásný článek na našem webu.